Čauko. Čauko. Tak dneska se podíváme na Jižní Moravu. Taky jsme si konečně vybrali dovolenou, takže jedeme na víkend na Jižní Moravu a v neděli odlítáme úplně kam jinam, to uvidíte ve videu. To vidíte příště, kam poletíme. Konečně žena pojede, poletí vlastně poprvé letadlem, takže je to takové celá překvapení pro ní. Takže uvidíme, jak to všechno zvládneme. Montisek, ten nám bude doma hlídat domeček. Přes víkend, že? Pak půjdeš do pravdy, je, ty máš hrtěnku od paničky na památku. Ať mají radost, ať jsou. A slibujeme Montisku, že ti pořídíme batůžek a budeš jezdit s náma na motorkách, jo? Nebuď smutný. Tak jo, dneska natáčet nebudeme ani na motorce, takže teď bude střih a už budeme na Jižní Moravě nejspíš. Takže zatím. Čau. Tak máme první zastávku na kafičko, nemáme kde spěchat, máme maličku kávičku. Kluci si už našli oběd, jeli za náma z Lichtenbergu a přece si našli svůj cíl. Tak jo, vyčíkaní, napapaní, kafičko a jedeme dál směrem na Prostějov, Brno a Ústopeče. Úspěšně jsme dorazili na naše stanoviště, kde chodíme na obědy. Ústopeče, restaurace Formanka, vřele doporučujeme. Dobrou chuť, Milačku. A my říkám. Přesně tak. Já, tak tady někdo už začal párečky, odpoledne mi říkal. Ještě není velká. Takže máme zaparkováno a jdeme se ubytovat. Tak už jsme dostali pokojíček, no, je trošku horší než minulý rok. Ach, klimatizace. Jsme na opačnou stranu, vidíme to přímo nad zahrádkou. No, pan Karotka by řekl nic moc, ale jo, stačí na přespání stejně. Koupelku máme svoji, takže dobrý. Tu máme vanu, vecko. Trošku menší, než jsme to měli minulý rok, ten pokoj, a předminulý. Ale jo, spokojenost. No jo, na Jižní Moravě a pijeme pivečko. Tak už nás přibylo. Ubytování jsme, dali jsme si nějaké pivečka. Tady vlastník nového motocyklu. Minule jste uviděli ve videu, jak si ji zkoušel, tak už je jeho. A jdeme se podívat po krásách Ústopečí. Jdeme do Mandlovny. Mandlárny? Mandlárny, že? Mandlárny, nejde, mandlárny. Ne, můžeme jít nahoru a pak dolů. Další věc, kterou byste měli určitě navštívit v Ústopečích, je mandlárna, kde se vyrábí veškeré výrobky z mandlí, které se tady pěstují v Ústopečích. Určitě doporučujeme. Jedna mandlová ledová káva a jedna mandlová bomba. Je to bomba. Jako bomba, no. Aby ty prachy to bude bomba. Aby ty si nebyla jako bomba. Tady se nám to trošku rozjíždí.
dostali jsme a i dostanete i mamličky. Vy si objednáte do budky. Tak na zdraví a hezký víkend. Tak počkej, jenom tak dáme? Jen tak na dno. Počkej. Marke, co pak jsi to dala? Vandličku. Vandličku jsi dala, ale ty jsi dala nějakou dobrutku. To vypadá zbrzka. Co to je? Kávička se smáhnou zmrzlinou. Káva se smáhnou zmrzlinou. Krásně jsme to stihli. Vůbec. Čas večeře. Co jiného, než Lasenka si dala zase tatarák. Čekal jsem ho. Máme tu další den a teď nás čeká výlet do Mikulova. Počasí uvidíme, snad nezmoknem. Jinak kdybyste se chtěli ubytovat v takových vedlech v hotelu Rustikal, jako my, tak to nedělejte. Je tady takové příšerné vedro, je to prostě neskutečné, prostě nedá se to vydržet. Je tady sice bazén krytý, v kterém se asi neokoupete, ale to vedro je úplně nesnesitelné. Okna jsou prostě takové, jaké jsou, jenom jsou otevřené a jediné, co vás tu chladí, je ventilátor, který jenom hýbe vzduchem. Takže přes léto nedoporučuji. Hurá do Mikulova! Dorazili jsme do cílové destinace. Zámek Mikulov. Nějaký klobouček? Nepij tu vodu. Fajné. Asi ty miluješ kaštny, že? Tak cesta do pekla. Na zámek. Co je tady k smíchu? Co je tady smíchu? Zaklete princip ve skále, když se skále jde a... Zaklete... Jo takhle! Tři princezny ve skále zaklete místo třech princů, jo? Tak, jde, jde to jako zachránci. No, papánku musí být. No, ček už je po papánku, že? Jela posila. Čau. Co to máte? Čusy. Ahoj. Co to máte? Italku? Italku.
Ty máš dlouhé hnáty, no. Jo, to je dobré. Kdybych neměl zamky, kdyby tam nevysel ten titul. To je bůh. Co? Nebude pršet, nebude pršet. Po roce zase hambáček. Protože co? Já mám hambáček rád, že, miláčku? Jo. A tobě chutná? Nebyla jsi tam? Byla tam čmo. Ne, zkusila to, že... to má na úplně. Čmo? Ne. Co tam máte? Vy jste přišli pozdě, Riesling, Vlašský, a oni šli na pošt. My jsme si objednali rovno. Že to by tam... No, co by to bylo? Prtelo, použijte. Tak co by to bylo navštěvy na Jižní Moravě, aby jsme navštívili sklípek? Jsme ve sklípku u Radu, tak uvidíme, co tu mají za dobroty pro nás. Mám pitkuš, erotikuš, frizantekuš. Tak pojď, tam pro malé. Pojď, tam pro malé. Dobré ráno. Je právě 7 hodin. Máme krásný budíček. Točil? Ne. Co je hrozné? To musel letět na toalet. Jsem říkal, že i na ty mouchy, co tady všechny jsou, s ubytováním a td. Tak je stejně důležité to hlavně s kým si trávil ten víkend. Přesně, to je pravda. Jak ty si to uděláš? Takový to máš. Domů. Tak ahoj přátelé, ahoj kamarádi, tak se s váma loučíme z Jižní Moravy, z města nebo vesnice města Ústopeče, v penzionu Rustikál. A čas dovolené nám končí. Rychle to uteklo. Rychle to uteklo. Je to krátká doba, ten víkend tady. Ale byly nějaké jako potíže s ubytováním, s pokojem. Je to tady fakt jako nic moc a dá se to zkousnout, ale vždycky je důležité, hlavně s kým trávíte ten čas, ne kde. A jak, ale s kým. Tak. A zítra už budeme na další dovolené. Zítra už budeme v letadle tuto dobu. Takže zatím. Ahoj. Čau.